Zdravím a vítám vás u dalšího videa z hry FIFA 18 za naší kariéru za Barcelonu. No a dneska tady máme další duel z Real Madrid. Dlouho tady El Clásico nebylo, tentokrát nás samozřejmě nebude čekat v lize, ale ve španělském poháru, takže to bude opravdu zajímavý. No a jak už tady vpravo můžete vidět ve zprávách, naše posila, poslední, kterou jsem koupil za kamerou, psal jsem vám to pod tamto video, tak je Ilkay Gündoğan. Když se podíváme, tak jsem ho koupil za... No, ukaž se nám, tak kolik jsme ho koupili. A koupili jsme ho za 46,3 milionů euro. Takže tenhle ten 27letý Němec byl teda odkoupen z Manchester City. No a proč? Je to jednoduchý. Řekl jsem si, jediný, kdo nám vlastně chybí v týmu, je vlastně náhrada za Sergio Busquetse, kterého jsme prodali. A to defenzivní záložník. Protože my máme hodně záložníků, kteří jsou, když se na to podívám, jsou laděný spíše dopředu, nešli dozadu. Už se jedná o Rafinhu, Lalanu, Gomeze. Tak to jsou všichni hráči, kteří víceméně jsou ofenzivními záložníky. To samý Rakitič, Iniesta, snad opravdu jediný, kdo vlastně má napsané, že může hrát SDZ, tak je Ramsey. Sice třeba Paulině to má napsané taky, ale jak vidíte, tak on má i SOZ, takže on je takový něco mezi. Takže opravdu jediný, koho bychom tam mohli použít, tu pozici je Aaron Ramsey. A právě proto jsem se Gündoğan je správná volba. Je on 27 let, což je taková ten zlom v těch letech, takže jsem si myslel, že je ještě docela dobrý. A hlavně mám ho vyzkoušený, no, jak z normální FIFA ze sezóny, tak i z Ultimate Teamu, a prostě Gündoğan je neskutečný hráč. No ale jak víte, tohle je naše běžná sestava. Ale vlastně důvod, proč já jsem ho chtěl koupit, jednoduchá, já jsem si s touhletou sestavou trošku pohrál do dnešního zápasu s Real Madrid a vypadá to následovně. A on to takhle chvíli budu takhle přemačkávat, abyste viděli vlastně z naší normální hry, kterou jsme hrali do teďka, jak bude vypadat naše nová. Tak ještě jednou. Že takhle se teda hráči trošičku hýbli. Samozřejmě pořád je to 4-2-3-1. Akorát s tím, že tady bude, když se na to podíváme, tak je tam jeden hrotový útočník, levý křídlo, pravý křídlo, podhrot, jeden záložník, jeden defenzivní záložník. Na obou stranách obrany jsou jakoby už LKOčko a PKOčko, jako už křídlo, má se říct. A vlastně Umtiti je trošku stažený ještě o něco víc dolů, aby Gündoğan právě mohl nastupovat na té pozici defenzivního záložníka. Plus jsem si teda pohrál tady s instrukcema, takže každý ten hráč má vlastně upravený ty instrukce, jak má hrát. Vidíte, že třeba Piqué tam má, že může hrát jako hrotový útočník, pokud náš tým bude prohrávat, samozřejmě tam v posledních minutách zápasu, ve kterém tým prohrává, tak nám může běhat až do útoku. Naopak Umtiti, ten bude opravdu defenzivním záložníkem, Kimmich plus Alba vlastně překrývají útočný vlastně ten útok, to znamená, budeme útočit, no a Kimmich v útoku vlastně bude teď zhruba na pozici Dembeleho, samý Alba skoro na pozici Coutinha, takže to bude hodně zajímavé. Takže to byl důvod, proč jsem právě potřeboval Gündoğana, který nám vlastně bude pomáhat té útoční dvojici Piqué Umtiti, když to budeme počítat ty dva krajní obránce. No a myslím si, že můžeme jít na to. V dnešním zápase, teda v tom prvním, budeme hrát na stadionu Real Madrid. No a představí se nám tady dvě naše nové posily, a to Harry Kane v útoku a Ilkay Gündoğan.
jdeme na to. Today in the warm-up, all eyes are on Ilkay Gundogan. Crowd excited to see how he'll go on his. Krát jsem zapomněl upravit čísla. Na to se můžeme podívat. Po tomhle zápase Gundogan má myslím číslo 39, což je vysoké číslo. Well, they've been taking it seriously to get this far, but there's really full focus on, I would guess, for this quarterfinal, Alan. Yeah, you're getting temptingly close to the final, aren't you? And it's a big game between two very good sides. It is a brilliant, brilliant fixture. It's always been that way. Other factors as well as football involved in the rivalry here, Barcelona and Real Madrid. Well, what an atmosphere inside. Je správně, že máme zasněžený stadion. Respektive, že v Realu je zasněžený stadion. A to tady debuty hráčů. Because Harry Kane has been prized away to come and make his debut for a new club here. Yeah, he exploded onto the scene at Tottenham in England. Can he possibly continue in that vein here? Well, they brought in a player who had such nerve that he scored from a penalty in a Champions League final at Wembley for Borussia Dortmund, though he's on the losing side in the end to Bayern. But he's very capable, Ilkay Gundogan. Yeah, he's hard-working and keeps the game fairly simple. Moves the ball on efficiently, economically. No, já myslím, že tohle je první zápas, který hrajeme na sněhu. Jsem zrovna, tady už máme hry, okej, no. This is the Real Madrid lineup. Keylor Navas in goal. Sergio Ramos plays with Rafael Varane in center. Real Madrid, koukám, že tam nás píš čeká jako pravý obránce. To nevím, jestli měl v předchozím zápase. Nebo jestli ho koupil až teď v zimě. A myslím, že ho kupoval už v letě. Tohle je naše sestava. Tak se nám to sice zobrazí klasicky, ale máme to upravené podle nás. Má jsem zvědav, jestli si Harry Kane dneska střelí první gol. Já už jsem tady ten zápas jednou hrál za kamerou, samozřejmě jsem ho nedokončil, aby jsme ho mohli hrát tady. Protože jsem si chtěl vyzkoušet jenom tu taktiku, jak to bude fungovat. No a tam Messi má nastavenou falešnou devítku, což znamená, že on si zbíhá skutečně i pro ty míče do středu zálohy, takže to je, ten teď hraje přesně to, co by měl hrát našem týmu. No a teď je tady Messi hned u míče, ale Ramos odstavil od míče Gundogan a skvěle Coutinho. Vlastně křídla jsou ještě nastavený na to, aby se vždycky stahovali pomoc k obráncům a ještě Rakitic. Tam má nastavený, že si má zabíjat z obranu a pozor, z nebezpečný centr. Ne, takhle z začátku. Takže Rakitic často uvidíme v útoku. Takže i právě z těchto důvodů Gundogan bude hrát, no vlastně by neměl ani běhat do útoku, ale měl by pomáhat těm dvou obrancům, kdyby náhodou sledoval rychle proti útoku. Takže tady Coutinho a rohový kop. Umtiti se dostal k hlavičce. Modric. Carvajal. Ale Dembele, ale jestli ho míč. Coutinho, ale bohužel Benzema si mi vzal zpátky. Teď je tu Marco Asensio. A skvěle Martin Ter Stegen si došel pro míč. Carvajal. A další centr. Znovu do náruče Ter Stegena. Dembele. Harry Kane. Zpátky na Dembeleho. Tady už je Lionel Messi. A pěkná střela. Lionel Messi. Jeho první střela na branku. Pozor na Piqueho, no! Tak teď se na to chci podívat ještě jednou z lepšího úhlu. Jak ten míč se tam dostal vůbec. Tak, teď si to skryjem. Pojď
pojďme se podívat nejdřív tady odsud. Piqué se dostal. Jo, tam byl Carvajal, který odrazil míč na Navase. No. Škoda, že tam byl Carvajal. Piqué by mohl dávat první gol v dnešním utkání u Tety. Jordi Alba je jeho centr. Ale Coutinho byl v offsideu. He could give the defender a yard, you know, and still get there. Doesn't need to go as soon as he did that. Sice v těsném, ale co se dá dělat, stejně míč šel do náručí na Vase. Skvělé Coutinho. Ale Harry Kane, si nerozuměl s Messiem. Jsem si ani nevšiml, když jsem to za kamerou si pročítal ještě ty zprávy, jestli je tam něco zajímavého. Tak když jsme hráli ten předchozí zápas, tak nám trenér chválil Rakitiče, stejně jako my jsme chválili Tonyho Krose do dnešního zápasu. Tak víte, že Ivana Rakitič má, nebo je oblíbený i u ostatních. Ale teď Rakitič věnoval míč Modričovi. Marco Asensio. Here they are, Real on the attack again. Bit of space to go forward into with the ball. Teď je tu Cristiano Ronaldo, jeho první střela, která mi jsem trefila Benzemu. Modrič. A vynikající obrana Barcelona. A Lionel Messi teď už běží sám na branku. Lionel Messi, no je to gól. Ramos nebyl rychlejší než Messi. Ještě aby jo, to už bychom se hodně lek. Kdyby nás Ramos předběhl. Ale Marcelo se tam nebezpečně blížil. No a vidíte, krásně technická střela k tyčce. Tohle je Lionel Messi. První gól ve španělském poháru. Takže jdeme do vedení. Uvidíme, jestli Real Madrid do poločasu už to srovná. Nebo naopak, jestli my ještě zvýšíme svůj gólový stav. Teď skvěle Coutinho. Rakitič. Dogan. Vidíte, jak vysunutý je Kimmich. Teď to bylo krásně vidět. Proti ostatním a Dembele pozdě přihrával. A skvěle Kimmich. Samozřejmě naši klíčoví hráči mají ještě v vlastně obírání hráčů, se tam dá nastavit, tak hráči jako Messi, nebo Coutinho, nebo i vlastně Harry Kane mají nastavený, aby opravdu šli do toho jenom, když to bude čistě, aby jsme zbytečně nepřicházeli ke kartám, no a Harry Kane a jeho první střel na branku. Pouze do Ramose. A máme tady další rohový kop. Dembele! A zkusil to. From a defensive point of view. Yeah, well, they really did converge on him quickly. He didn't miss by much, but he's missed it. Look at the manager. He knows that miss might just come back to haunt his team. He could have gone two up there. Tak Messi se dostal k hlavičce. No, zajímavá přihrávka od Harryho Kanea na Messiho až za Ramose. Je právě ono, Lionel Messi má nastavenou absolutní volnost na tom hřišti, on si může dělat co chce. Aspoň tak se mu to nastavilo a jak vidíte, tak to je prostě neskutečný, co Messi předvádí. Umtiti, ale odehrává rovnou míč pryč. Real Madrid ale může pokračovat v útoku. Carvajal byl hodně vysunutý. Ale byl to offside.
Jordi Alba, Coutinho. A faul Ramose. Tohle bude na žlutou kartu. Kapitán Real Madrid. Sergio Ramos is shown the yellow card. Well, you run the risk when you go to ground like that with a slide tackle. No, tohle je hodně daleko, ačkoliv bych tě rád vystřel. Tak tohle je fakt opravdu hodně daleko. Untity. Dembele. No, teď jsem se trošku klik, ale Gündogan je umíčeno, je to gól na 2-0. Takže naše poslední posila se prosazuje v El Clasiku. Možná jsme tím krátkým centrem zmátli Carvajala. No a Zidane už se zlobí. Nebo nevypadal upřímně moc nadšeně. Ty Boreď by ano, když už v prvním poločase jeho tým prohrává 2-0. Toni Kroos. Teď jsme míč sice odrazili, ale na nohu Benzemi, Kane. Kane má velikou výhodu v tom, jak je vlastně vysoký. On se bude na ty centry skvěle hodit. Nebo Harry Kane nebo hlavu větší, než je například Coutinho. A Ramos. Modric. Karim Benzema. They've got numbers in this attack, and it looks dangerous. Darting infield now. Ronaldo! Well, that could be an important moment. Tak Ronaldo střela. To teda moc nepovedla. Gündogan. Tak přeneseme hru doprava, tam je Joshua Kimmich. A Lionel Messi znovu versus Sergio Ramos. Ještě Coutinhova hlavička. Now Casemiro. Benzema. Joshua Kimmich. Pěkný centr. Tam je Kane. Good defending. Good lead. Good beginning to this quarter final. A long way to go, of course. Tak první poločase za námi, myslím si, že náš tým zatím splní a všechno, co jsme si od něj představovali. That's that special buzz around this quarter final that cup competitions bring, even here in Spain, or especially maybe here in Spain. And here we go for the second half. Yeah, I mean that first half, so much to admire about it. So let's just hope from the fans' perspective we can see more of the same. Tak a pozor, je tady tyčka. No tak to je neskutečný, Karim Benzema. Trošku z ní nepozornosti, Karim Benzema trefuje tyčku. No, míč mu sjel po noze. Teď jsme měli velké štěstí. Gündogan. Harry Kane. Messi a jeho další střela, která znovu končí u Ramose. A Ramose neskutečný obránce. A myslím si, ačkoliv jsem fanoušek Barcelony, že Ramos je lepší například než Piqué. Jsou vždycky takový ty boje, jestli Piqué nebo Ramos, tak za mě asi Sergio Ramos, ten je prostě neskutečný. Asensio. Tady bacha na Modriče. Výborně, Ter Stegen.
No, jsme trošku zbytečně přišli mu míč. Ale náš brankář si aspoň zachytá. A skvěle to. Skvěle chytil míč. Teď skvěle Umtiti, ještě Gündogan odehrává míč pryč. Rakitič teda teď prvně špatně přihrál, aspoň před chvíli jsme tam mohli vidět statistiku, že zatím přihrává na 100%. Tak teď první přihrávku, kterou nedovedl ke svému cíli, no a další nebezpečná střela Real Madrid. Tak můžeme vystřídat Umtitiho na nahradí Laporte. Já se teď v rychlosti podívám, jestli když jsme vystřídali hráče, jestli ta instrukce pro něj zůstává stejná. Ne, nezůstává. A nebo možná jo, a teď právě nevím, jestli Umtiti, jako Umtiti měl instrukci. Tak zkusíme, až vystřídáme jako jiného. Teď je tu Harry Kane v útoku. Mohl vystřelit, ale teď Messi získal míč pro nás. Gündogan, jeho zkus. Jenom na chvíli pozdržel Benzemu v útoku. Je tu Ronaldo, Marcelo, ale vynikající obrana. A byl to Gerard Piqué. No, mohli bychom vystřídat někoho, jestli možná Coutinho, když možná bych to zatím nechal být. Tak zatím to asi necháme. Tak je tu Messi versus Marcelo, to už bude trošičku vyrovněnější sprinterský duel, ačkoliv Messi se dostává až k Dembelemu, no tak to je veliká smůla. Keylor nás předvedl neskutečný zákrok. Dembelemu se ta střela moc nepovedla, ale přihrávka teda opravdu vynikající. Laporte se dostal k hlavičce. Nemůže, Laporte nám leží teď na zemi a nezvedá se zatím. Tak snad to není nic vážného. Dembele. Můžeme potřebovat, aby se zvednul, aby nám to nepískl zbytečně offside. Takže my jsme přišli mezi tím. Tak, omlouvám se za střih, bohužel jsem byl znovu vyrušen. A Laporte se nám zranil. Se koukám, no. Tak jak to udělat? Laporte opravdu dlouho nepobyl na trávníku. Ale střídat se mi nechce. Koho vystřídat? Asi Piqueho bych vystřídal. Dáme tam Kimmicha. Ačkoliv jo bude. Ale tam bude škoda, no. Tak, vystřídáme Semeda. A teď jsem zjel. Instrukce Kimmicha. Ano. Tak oni zůstávají na těch pozicích. Tak to je dobře. Tak to je dobře. Takže uděláme to takhle. Benzema na druhé straně taky střídám. Barcelona are going to switch some personnel. Kase bychom to mohli zahrát tak, aby
my jsme si spíš udrželi ten golový stav. Tak tohle bude další roh. No, tentokrát Modrič už tam neběží. Dembele. Dembele vynikající v tomhle sprintu. Je tam centr na Kejna. Ale Rafael Varane. Here's Cristiano Ronaldo. And it's Barcelona back on the ball now. Kimmich. Jordi Alba. EA Sports very proud to present this La Liga fixture. Real Madrid, they'll be hosting Deportivo. Lionel Messi, málem se tam nedostal Kane. A Dembele do prázdný 3-0. Talk about luck. The keeper makes a good save, but straight into the path of the attacker. Well, it's a goal worth replaying over and over again, isn't it? Pro pěkný gol, pěkná chce. I don't think we expected this. Such a one-sided affair. But často si říkám, že je velká škoda, že tu asistenci má pouze jeden hráč a ne jako v hokeji dva. Hráči přes když se dotkli míče, že to by mělo mezi těch asistencí nespočet. Messi. Ale Varane tentokrát míč vzal. Teď pozor na Ronalda. No, a je tady snížení, 3-1. Gola na Lajsko. I bet they were thinking they'd never beat the goalkeeper. No wonder they're so happy. Well, if at first you don't succeed, Kimmich nám tam trošku zaspal. Společně s Albou. Just a reminder, 3-1 it is now. The scorer will Messi. Be very proud of this, but it won't mean too much in terms tady of foul. Result, just a personal triumph for Messi or Semedo. Opposition really stop playing because they know that they've won the game. Messi. Ale tohle už byla zbytečná přihrávka. Now Borja Mayoral. Skvěle, Semedo. Ronaldo. Vidíme centr. O tom tak. A skvěle Kimmich, tentokrát to zvládl. Velmi dobře, no nebezpečně teď. Je tady Gündogan. Jordi Alba. Coutinho. Máme tam Kejna, znovu Dembele. A další střela, ještě Rakitič se dostane k míči a náš útok pokračuje. Gündogan, Dembele, Messi, je pěkná střela. No, střílet už asi nebudem, protože v 88 minutě už to asi nemá smysl. Tu Dembele. Ten centr se mu moc nepoved. A Casemiro. Tentokrát úspěšnější. Semedo. 3 minuty nastaveného času. No, je tady Messi, ale Modrič. Myslím si, že to byl Modrič. Já jsem si nevšiml. A vynikající Rakitič, no tak tohle bylo opravdu neskutečný zákrok. Tam vyšel hráč Real Madrid úplně sám a myslím si, že to bylo znovu Isco. Dnešní teda první zápas vítězíme. Ale spíš vyhráváme, jsem chtěl říct.
No a všechno to začalo tady krásným golem Lionel Messiho. Tak. Hráčem zápasu Dembele, překvapivě. Takže náš tým do tohohle duelu jde velice dobře. Naštěstí dneska dáme jeden zápas a to bude proti Betisu. A to z důvodu, že se chceme podívat, jak budou hrát naše druhé dvě opory týmu, a to Malcolm s Grimaldem. Tak nabídka na Javiera Mascherana do Monaka. Máme přijmout. Gomez chce hrát a já myslím, že tady seš napsaný. Jo, seš tam napsaný. Tady budeme teda hrát ještě tu naší starší taktiku. No a myslím si, že můžeme jít rovnou od toho zápasu. Takže jdeme na to. Tady hraje Laporte hned od začátku. Takže a top talent, but today in a new team. How's he gonna get on? Well, do it with us, and it's live. Tohle vypadá, že Grimaldo už rovnou. La Liga, 20. zápas. Zase hrajeme venku. Real Betis je teda až 16. Takže doufejme, že tady získáme ty potřebné body. Emerick Laporte, kapitán našeho týmu. No a Javier Mascherano hraje poslední zápas. Jsou tady debuty hráčů Grimaldo a Malcolm. I think so, and the one player that'll be pleased to see him arrive is the centre forward, because I think he can expect better service now from a lad that does swing in good crosses. They're not always household names. Samozřejmě na debuty těch mladých hráčů si budeme muset asi ještě počkat. I když myslím, Vitinho je tady na lavici, že kdyby ten zápas šel dobře. Ano, Javier Mascherano hráč číslo 14. Tam stál vedle se Meda, tak jeho poslední zápas zřejmě za náš klub. Been some negative comments, haven't there, Alan, about the way this team defends? Do you see them as a very negative side? Well, they can be, and I don't expect things to change today because they have achieved results off the back of it. Defend deep, defend in numbers, and difficult to break down. Barcelona's lineup here. Yes, Brandon Silva centers long nechytal. Laporte plays with Javier Mascherano as the center back. Adam Lallana plays alongside Lallana bude hrát s Rafinhou, dva záložníky. A dále Felipe s Malcolm a v útoku Gabriel Jesus. Ten druhý zápas proti Real Madrid už odehrávat nebudeme. Já doufám, že se tam nestane nějaká tragédie. Tak to nějak dobře osvětlení ten stadion, protože ten trávník úplně září, skoro kdyby vyzařoval. Lallana. Je tu Jesus a Malcolm poprvé u míče, taky poprvé co ztratil míč. To ovšem samozřejmě nevadí, počátek zápasu. Lallana. Gerard De La Feuille. It's looking good this move. On the move, able to cut out the couple. Grimaldo bude mít teda číslo 5. Ten je teď u míče. Now Rafinha. Rafinha. Malcolm. Gabriel Jesus. Malcolm, jeho první střela byla zblokovaná, ale velice pěkný. Gerard De La Feuille.
Lalana a jeho střela končí na tyčce. Tak to je pěkná střela. The manager just trying to get his message across down there. They weren't far off taking the lead there. They're playing pretty well. Andres Guardado. Return ball. Je tu Rafinha, ale Javi Garcia. Bohužel neměl dostatečnou rychlost. Tak v Lalize to zatím vypadá, že byl. Byla Real, je to pro titul, ale samozřejmě se pokusíme zabránit. Lalana. Ale Jesus měl přihrávat dřív. Skvěle Malcolm. Semedo. A je tady faul. Já myslím, že bude na žlutou kartu. A je tomu tak? Franco Cervi. Měl by to být ten Cervi, který ho mám ve FIFA Ultimate týmu. Lalana chtěl znovu vystřelit. Bohužel tomu se už nedostal. Andres Guardado. Javi Garcia. Laporta. Andre Gomes. Gerard Deulofeu. Now Andre Gomes really getting at the opposition this far up the pitch now. No, Gomes se teď ve formě, to bychom měli opravdu využít. Navíc on už má teď hodnocení 84, což je na poměry naší zálohy. Hodně dobrý, protože je spousta těch záložníků, co jsou v našem týmu, mají hodnocení 81, případně 82. Když se jedná o Ramsey, Lallana, Rafinha, Suárez, tak opravdu Gomez teď patří jedno z těch lepších záložníků. Střela Jesuse. Střela nebyla zblokovaná. Three draws in a row for the today's hosts. You can say that's three games unbeaten, but they will feel it's three games without a win. Yeah, they've had the chances during those matches as well to win the match, and the strikers haven't quite been on song. Just cleared downfield, not a proper pass, because the pressure is so intense. Well, they could pose some danger now. Tak Cuadrado. Vlastně Real Betis byl vlastně tím prvním týmem, s kterým jsme myslím hráli ve španělské La Lize, a myslím, že to byla dokonce i první porážka od nich. Takže jsme se opravdu měli snažit a vyhrát další zápas, aby jsme s tímhle týmem měli aspoň jednu prohru a jednu výhru. A můžeme to brát i rozloučení s Mascheránem. Gabriel Jesus. Škoda, že teď Jesus se nedostal tomu míči. Morales. Jinak vlastně ještě v taktice jsme doteďka hráli, myslím, na držení míče, ale teď už tam, teď jsem to přepnul ještě na vysutý pressing, takže opravdu teď by ten náš tým, teda ne tady ten, ale ten, co bude pak hrát proti Real Madrid, tak jsme viděli v prvním zápase, tak opravdu teď by měl být, myslím se na 110%, no uvidíme, jestli i v té simulaci to bude fungovat, tak jak to funguje normálně, když ten zápas normálně bude hrát. Here's a chance to whip it in. To jsem dost zvědav. Simple piece of defending, really. Here's Rafinha. Andre Gomes. Gomes.
Rozehrává do šířky, tam je Deulofeu. Ten vrací míč až na Mascherana. No, hledal jsem Malcolma, trošku to nevyšlo. Co se dá dělat? Teď je tady Cervi. No a Grimaldo. Ne, pardon, to byl Lallana. Tak, Semedo, Malcolm. Teď je tu Gomez. Gerard Deulofeu, vynikající střela. Brankář chytá. Tak míč šel od nás. Je škoda, teď nevím, jestli tam, kdo tam přesně byl na tu lavičku. Morales. Into the attacking third. He's aimed it in towards the front post. It's not real chance. Pozor, tohle je nebezpečný útok Realu Betis. Výborně, Semedo. Gomez. Malcolm. A teda tady ten obránce, ten je teda neskutečný, co se týče rychlosti teda. Tak ono, jsem to přesně nechtěl. Ale první poločas nám ten gol nepřinese. A celá sem. Škoda, teď to vypadalo hodině. Když jsme nás ještě rozhodčí pustil do toho protiútoku. Ale Real Betis je zatím pro nás prokletý tým. Settling back in their seats. Second half is underway. Could be a chance here. Gabriel Jesus. Jo, no a je to pěkný gól hned takhle ze začátku. Hned takhle ze začátku druhé půle. Celý tým se nám tam seběhnul. Kromě Ter Stegena, teda pardon, celá Sena. No, tak aspoň tady ten zápas dostane náboj. No a Jesus dává svůj pátý gol v La Lize. Riyad Budabuz on the attack here. Morales. Switch of emphasis going inside. Cross driven in low. No, tak tohle byl nebezpečný. Ani ne zcela, ale spíš odraz od našeho hráče. Musel by proto pro celá se opravdu těžký k chytání. No a teď je tu Deulofeu. Malcolm. Ale přihrávka už na chvíli se neprošla. A škoda. Ale jo, ještě máme míč. Jsem chtěl říct, že jsme přišli zbytečně o míč. Nebo spíš ani ne zbytečně. Jako spíš, že nám Betis zabránil centrovat. Výborně Laporte. Now Rafinha. The battle-hardened warrior that is Javier Mascherano, still with the plenty to look forward to in his career. He may be on his way to Monaco. No, komentátoři teď právě mluvili o tom, že Monaco chce koupit Mascherana. Tam
Tam se bude mít pěkně Javier Mascherano. To nějaké krásné město. Vlastně i země. Tam bude mít pěkný fotbalový důchod. Tak, víc jsme udrželi na kopačkách. Grimaldo teď pěkně přihrál na Deulofeua. On EA Sports, very soon for you. The La Liga fixture, Real Betis facing Celta Vigo, away from home. Teď je tady Gomez. A tam přihrávka na Malcolma. Škoda. Now they've got a chance in this part of the pitch. Oh, the build-up looked good there until the interception. Myslím, že občas až moc přihráváme těch zajímavějších příležitostí. Titu Jesus, Gomez, no, dobrý, míč jsme udrželi. Malcolm a jeho střela, škoda. Tak budeme střídat také. Akorát koho tam dát. No. Máme tam Vitinha na zkoušku, to vlastně bude pro něj taky jeho debut. A ten nahradí Malcolma. A asi ještě Lalana více unavený, tak jeho nahradíme Paulinem. Takže debut Vitinha. Vidíme, jestli se nějak prosadí. Doufejme, že opak nebude v úvozovkách na obtíž. Nebude dělat nějaké zbytečné chyby. The manager Alan is making this change here. Substitution will take place. Well, his team are winning, but he was really shackled well. It's as quiet as I've seen him today. Vitinha. Číslo 7. No. S tím číslem si opravdu budu muset pohrát za kamerou. No si nebudu vás zdržovat. Like that and get back on the ball when they're defending so much. Gerard Deulofeu could be dangerous. Vitinho se dostal hezky k míči. Škoda, že ta střela nedošla dále za obranu. A Grimaldo teď velice dobře. So here he is, the old boy coming on against his old team. For his new club. Yeah, Martin, I wonder how the fans of his old team will receive him, but what we do know is he is a good player. Tak Cristante ušel do hry a pozor. No. Neuvěřitelný Laporte. Nebo ano, byl to Emerick Laporte, který zabránil čistému gólu. Pro tady už brankář nemohl nic dělat. Je naštěstí Emerick Laporte. A teď skvělý zákrok celá sena. Je to další roh. Tak, celá sen znovu u míče a zahrává na Vitinha. Semedo. Vitinho. Škoda, že Gomez přišel míč. Lent the ball to his mate and got it back again. Trying to switch on the attacking power in this situation. A zase. Laporte. No, vystříháme Rafinho, místo něj půjde Carlos Alenia. Další mladý hráč. Který si chce zahrát. A přesvědčit nás, aby jsme ho samozřejmě za A neposílili na hostování a za B nechali ho více hrát. Tak, Grimaldo. Grimaldo jsem vlastně přišel z portugalské ligy, takže on se taky bude muset trošičku adaptovat na La Ligu. Jesus! Ajajaj, to je škoda.
and they really could have been. Yeah, might they look back on that with a bit of regret, because that was a great chance to extend the lead, wasn't it? To je velká škoda, Vitinho dostal krásný centr. Výborně, Aleňa. And the attacking now coming from Barcelona. Gerard de Lefeu. Gabriel Jesus, je to 2-0. Pěkná střela z první. No, tak tohle už vypadá přece o něco lépe než 1-0. Vypadá to, že dnešní zápas dovedeme až do vítězného konce. Tak tohle jsou krásné záběry. Real Betis. My na výhru už musel střelit 3 góly za 10 minut. Úplně nevím, jestli jim vyjde, ale myslím si, že určitě ne. Když tam rozhodčí něco ještě nastaví, tak bych to neviděl, že by střelili za takhle krátkou dobu 3 góly. A ještě s tím, že máme Laporteho v obraně. Carlos Aleña. Jesus. Tam měla přihrávka vprava. A obrana zablokovala tuhle přihrávku. Znovu Laporte. Tak Vitinho bohužel s foulem. Ačkoliv by to foul nebyl, tak Vitinho by se dostal krásné šance. A znovu Laporte. No, tohle byl faul. Now Andre Gomez. Here's Laporte. Tady dělá Laporte, takhle v útoku. Je tady Gomez a Gabriel Jesus, no tak to je vynikající střela, to je trik. Will be signing the match ball for him afterwards because of a hat-trick. Yeah, he won't forget this day in a hurry. Top stuff from him. And we can see a slightly different viewpoint on it. No, Gabriel Jesus. Vynikající práce. A tento muž dneska vyhrál zápas proti Betisu. Rozhodčí nastavil 4 minuty. Takovou dobu. Good position. They've worked this attack very well into a quite a dangerous position now. No, čekal bych, že když už ten zápas je takhle rozhodnutý, že nastaví méně. Ale co se dá dělat? Já jsem si, která ještě dotkne míče. No, trošku jsme to pozdrželi, je tady vítězství. Undoubtedly, he was the star man today. Well, he goes across and grabs the match ball from the ref, a hat trick, and that's to be treasured by any player. Gabriel Jesus, zasloužený hvězda zápasu. And it emphasizes what we've seen in the shape of the game as well. Very one-sided. Well, from the first whistle, they were on top, and it never altered for the entire 90 minutes. La Liga. Real. Tak, to jsme si představili všechny naše hvězdy. Tak dáme si tady novou pětici hráčů na trénink. A už to bude Moussa Keane. Real Sociedad 3, Celta de Vigo 1. Pak bychom tam mohli
Let's have a look at what those results mean for tonight's league table. Tady z juniorského týmu máme pár hráčů, který bychom mohli zlepšovat, ale tak to necháme si na příště. Máme Havertze, ten se blíží k tomu, aby se zlepšil. Tak dáme on goal difference. In 6th, Deportivo La Coruña with 28 points. In 8th, Espanyol with 27 points. Celta Vigo with 15 points. And then reading up the table, 2nd bottom, Levante with 16 points. No a můžeme si dát asi brankáře. Falling are Getafe with 17 points, but only behind on goal difference. 4th bottom, moving down, are Real Betis with 17 points, but only behind... Takže Havertz se nám zvedá. 5th bottom, rising up the table, are Las Palmas with 17 points. Plus. Tak, podíváme se na zprávy. Tisková konference nás teď nezajímá. Gomez hře poděkoval, protože jsme ho nechali hrát. Tak, na... Přestup Cilasena to odmítnu, protože Cilasen chytá dobře a jako dvojka si myslím, že je ideální brankář. Tak dáme motivovat Barcelonu. Já doufám, že to bude všechno v pohodě. Andres Iniesta se nám vrací do Ačka a Messi chce hrát, což samozřejmě hrát bude. Tenhle zápas teda budeme simulovat, já doufám, že to padne dobře, jestli to tady pro jistotu uložím. Pro jistotu, no a mají dva góly na skok. Myslím si, že popravdu nevím, co by se muselo stát, aby to dopadlo nějak tragicky. Bych tam ani nikoho nestřídal, no. Necháme to takhle, jak hrali ten první zápas. Já jen budu doufat, že to dopadne dobře. Vedeme o dva góly, myslím si, že postup by mohl být náš. No a když tam střelíme nějaký ten gól, a Toni Kroos dává gól na 1-0. Coutinho srovnává. Dembele dává gol na 2-1, no, tak to je naprosto ideální stav. Teď je to 5-2 skóre. No a zápas jsme vyhráli. S jediným střídáním, jenom Umtiti byl střídán za Laporteho, na druhé straně se dokonce ani nestřídalo. To je zajímavý, no a postupujeme dál. Barcelona 2. Real Madrid 1. Asker on nakonec neodejde. Deportivo La Coruña 2. Osasuna 1. Ale Lalano, ty hraješ. Představ si, že ty hraješ. Hra si minulý zápas. To jsi nenastoupil do tohohle zápasu. Si myslím, že není nic tak tragického. Tak. Manchester City chce koupit Piqueho. To ale my se zamítneme. Vidíte se, kolik lidí od nás už chtějí koupit. Jsme všechny museli zamítnout. Navrat po zranění, Chris Smalling se nám vrací po hodně dlouhé době, odměna za turnaj, přeložení zápasu, OK. Tak, zápas proti Deportivu. No a viděl jsem správně, zápas, tady jsme měli hrát s tím Sociedadem, Realem Sociedad. Tak měli jsme s nimi rád nejdřív tady, pak na ten zápas přesunuli sem. Teď je přesunutý bůh ví kam, až na 17. Tak to už je skoro o... No, dokonce o měsíc a jeden den nám přesunuli tady ten zápas. Takže další soupeř bude Villarreal. A to bude opravdu zajímavý zápas. A ten bude zase, necháme do příště. Teď dáme hrát zase ten druhý tým. Lalana si možná pak přestane na chvíli stěžovat. Uvidíme, jestli tam děláme tady změnu.
Máme tam začátku Paulinha a dáme sem Ramseyho na střídání. Aaron Ramsey. No a to bude asi všechno. Můžeme tam dát Smolinga, aby se rozehrál. Případně tam dáme ještě teď Haverce. Takhle to necháme. Takže poslední zápas, který si dneska odehrajeme, bude proti Deportivu Alaves. Tak uvidíme, potřebujeme výhru. Tak doufujeme, že náš tým se schopí a tu výhru nám přinesou. První poločas nic. A je to gól. Deulofeu dává gól. Ještě Gomez neproměnil penaltu. A je to vítězství. No tak to je velká krása. La Liga. Tak dáme jim tady ještě trénink. Deportivo Alaves 0. Celta de Vigo 0. Real Betis 2. Deportivo La Coruña 2, Levante 2. Valencia. No, odsimulám si to. Real Madrid. Kvěle Realu. Návrat po zranění. To už je David Silva, takže to se nám vrátili všichni. Už nemáme nikoho, kdo by byl zraněný. Což je velmi pěkná zpráva pro náš tým. Pozor, ještě David Silva má ikonku, že je zraněn. A Smalling taky. Ale mě už tam podle mě budou mít jenom tu náplast, takže už jsou fit, ale ještě abychom je nějak nepřetěžovali. Tak to je dobrý, můžeme se podívat ještě, kdo má špatnou morálku z našeho týmu. No je to docela dost hráčů, je to, s tím budeme muset něco udělat, i když Umtiti neví, na co si stěžuje. Umtiti je zrovna jeden z těch hráčů, který hraje pravidelně. Což se o těch ostatních říct asi úplně nedá. A ještě jsem se chtěl podívat na statistiky našeho týmu. Takže nejvíc odehraných zápasů má Felipe Coutinho, tam má 29. Takže asi do příště zjistím, kdo naopak hraje málo zápasů. V konce tady Sergi Samper musí být na hostování asi spokojený, když odehrál už 27 zápasů. Ten tam musí být asi hodně rád. Tak, na góly zatím vede Lionel Messi. Z 28 zápasů dal 26 gólů a 9 asistencí. Tak to je pěkné číslo. Pak je Deulofeu, ten má 10, ačkoliv těch 6 gólů má přece z toho před sezónního turné. A Harry Kane má teda 8 zápasů, jemu se počítá z Ligy mistrů, teda 6 zápasů z Tottenhamu. Já myslím, že u nás úplně nevadí, tedy ve FIFA, že on hrál, že hrál Harry Kane v Tottenhamu, že my ho normálně můžeme nasadit do sestavy na Ligu mistrů. Jenom případně, kdyby vy jste to chtěli hrát trošku reálně. My samozřejmě můžete napsat, jestli ho mám stavit nebo ne. No a případně ho teda stavit nebudem. Tak, co se týče tady, tak myslím si, že to je nezměněný. Ano, zatím mají všichni jenom plus 3. No tohle nás už netrápí. Takže já doufám, že se vám dnešní líbil. Já myslím, že má zase okolo té hodinky, ty dva zápasy přece něco. Nějaký ten čas zaberu, možná to trošku prostřívám, uvidím. No a u dalšího videa se teda zase uvidíme. Takže zatím se mějte a čus.